iSofy pro všechny své klienty připravila smysluplný iSofy přechodový report, který je plně v souladu s vyhláškou číslo 14/2005 sbírky o předškolním vzdělávání. Tento formulář nabízí automatické předvyplnění údajů o dítěti, možnost výběru z navržených silných stránek odpovídajících kompetencím dle nového rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, možnost výběru osvědčených metod a forem práce s dítětem, propojení s výsledky pedagogické diagnostiky iSofy a předvyplnění zvýšené potřeby podpory u relevantních oblastí, možnost vpisování vlastních poznámek u jednotlivých položek a automatické předvyplnění doporučení podpůrných opatření. Chcete se o předávání výsledků pedagogického diagnostikování dozvědět více? Neváhejte se přihlásit na webinář, který proběhne 5. ledna 2026.